Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, vítá vás Svítek u Svobodného vysílače, který jste si právě naladili, buď Svobodný vysílač, nebo kanál YouTube. To nevadí, v obou dvou případech vás vítám, přeju vám krásný, dobrý večer a doufáme, že s námi setrváte po dobu minimálně další jedné hodiny. Za posledních 5 let zdražila voda už o pětinu, přitom miliardy z vody končí v cizině a nikdo to neřeší. Tento rok 2020 přichází další vlna zdražování vody a ta zdražuje dlouhodobě takovým tempem, že spousta rodin má problémy poplatky vůbec uhradit. Například v Praze představuje zdražení vody markantní položku. Vodné a stočné 1 000 litrů doposud stálo 89,66 korun, nově to však bude 94,9 setin korun českých. Navíc je česká vláda plně vědomá toho, že z odvětví vody, kde schází peníze na investice, odtékají miliardy do ciziny, ale to jim nevadí. Než řešit protiprávní instalaci koncernů a překupníků k české vodě, tak raději česká vláda sníží sama své vlastní příjmy z vody. Od května 2020 sníží sice česká vláda DPH na vodné a stočné z 15 na 10%, ale koncerny v řadě případů toto zneužijí a cenu vody o těch 5% nesníží. O rapidním zdražování vody v roce 2020 si budu povídat s makroekonomem inženýrem Radkem Novotným, zakladatelem nadačního fondu Pravda o vodě. Dobrý večer, Radku, zdravím vás. Dobrý večer všem posluchačům a všem, koho zajímá voda. V České republice se vodárny rozdrolily v 90. letech minulého století z centrální správy nejen na kraje, ale dokonce i na menší celky, a to rovnou na jednotlivá města a na ně vázané městské vodárny a kanalizace. Díky tomuto rozdrobení nebylo možné kontrolovat invazi zahraničních koncernů, které měly zálusk na snadné zisky z české vody. A tak prováděly tyto koncerny někde úspěšné, někde neúspěšné tažení na jednotlivé společnosti městských vodáren a kanalizací. A lokální politici, včetně osob v představenstvech, to těmto koncernům samozřejmě umožňovali. V současnosti tady máme stav v České republice, kdy polovina vodáren zhruba je ve vlastnictví státu a polovina ve vlastnictví koncernů. Tak prozraďme si v úvodu na základě tohoto schématu klíče nebo modelu, řekněme, kde došlo tento rok 2020 k nejmarkantnějšímu zdražení vody a kde naopak k nejnižšímu? Dívejte, v průměru cena zdraží o 5%. V průměru v České republice zdraží o 5%, někde ovšem až o 10%, kde vy jste to tam zmiňoval u těch velkých měst, jako je Praha, Severomoravský region, ale i třeba Kladno, kde dochází k zdražení dokonce myslím o 12 korun. Tak průměr je 5, ale celkově v těch lokalitách, kde je podinvestováno a peníze tečou do zahraničí, ta voda zdražuje daleko víc. Co se týká toho, co jste říkal, tam je drobná, je třeba říct jednu drobnou opravu, a to je to, že polovina vodáren je v rukou, nebo poloviny prodeje vody je v rukou zahraničních koncernů a polovina je v rukou těch městských nebo okresních, případně ještě i nějakých krajských vodáren. To rozdrobení, o kterém jste mluvil, to jste popsal velmi přesně, rozděl a panuj. Princip tady funguje dokonale. V okamžiku, kdy státní správa prostě se nějakou formou zbavila schopnosti regulovat a řídit opravdu funkčně ten systém, tak místní politici, a já říkám v dané chvíli s uvozovkama politici, se leckdy nechali různě namotivovat k tomu, aby tu vodu vyvedli, nebo správu vody a zisky z vody vyvedli na ty zahraniční koncerny. A ty si samozřejmě z té vody udělali vlastní biznis a ten biznis se projevuje v ceně vody lidem dost markantně, k tomu se dostaneme určitě během tohoto pořadu.
Proč třeba v Praze došlo k tak rapidnímu nárůstu vody za kubík o 5 korun? Kdo to má na svědomí? Jde pouze o své voli, řekněme, magistrátu Prahy? Nebo do té cenotvorby za vodu vstupují, zasahují i další státní instituce nebo orgány? Kdo to má vlastně všechno na svědomí? Nebo kdo je zapojený do řetězce určování cenotvorby za tu vodu? Dívejte, hlavní cenu vody samozřejmě určuje ten, kdo tu vodu prodává. V Praze tu vodu prodává zahraniční koncern Veolia, s tím, že majoritně vlastní pražské vodovody a kanalizace, a cenu mu schvaluje společnost vlastně nad městem, hlavním městem Praha, to znamená, do toho mluví i politici. Tohle to platí od začátku a ministerstvo zemědělství, případně ministerstvo financí samozřejmě velmi dobře ví, že ten, kdo prodává vodu a je oprávněn si kalkulovat do toho zisky, případně kalkulovat celou tu cenu vody, tak pokud je to soukromý subjekt, tak jeho prioritou je z toho prostě dostat, co se dá, a poslat si to do zahraničí. A tady je i důležitý vliv toho ministerstva a vůbec té vlády a toho státu, že když to ví a na rovinu, nemůžou tvrdit, že to neví, protože my jsme je na to od roku 2002 upozorňovali, že v okamžiku, kdy se do toho vlomí soukromý subjekt, jehož prioritou je vydělávat, tak prostě bude vydělávat a nikdo s minoritním podílem prostě mu v tom nezabrání. Můžeme se bavit o nějaké regulaci. Regulace je funkční v částech, v některých částech omezuje, co si tam všechno můžou započíst, ale že by byla funkční jako celek, evidentně není, protože když se podíváte, kde ty peníze od lidí končí, například na severní Moravě, řádově 40% z ceny vody končí v zahraničí, tak z každé stovky 40 korun zaplacených v zahraničí asi jasně vypovídá o tom, že regulace asi rozumně není nastavená v okamžiku, kdy víme, že ta infrastruktura potřebuje investice. A žádný soudný hospodář přece nebude vyplácet si zisky, když ví, že mu chybí peníze na investice. U nás toto neplatí? Aha, takže máme nastavený blbě systém. A doplácí na něj samozřejmě lidé. To znamená, že všechno válcuje majoritní vlastník v podobě tedy toho zahraničního. Tak logicky hlasování, včetně demokracie, končí hlasováním, jo, a majoritní prostě zvedne ruku a ten, kdo tam má minoritní podíl. A samozřejmě ten koncern tam má svoje lidi, to znamená, že ti budou hlasovat ve prospěch toho koncernu. Ten koncern má svoje majoritní podíl a ten člověk, který jde s tím hlasováním, nebo je v tom představenstvu a má tam prostě hlavní slovo, tak ozvedne ruku a v tu chvíli jste s minoritním podílem úplně namidlený, můžete sice protestovat, ale nebo říkat, že s tím nesouhlasíte, no ale demokracie končí hlasování. To je tak, a to jedině, v Praze, když jste se ptal konkrétně na tu Prahu, tak v Praze se stala taková hodně zajímavá věc, protože minulý rok, nebo předminulý rok, teďka nevím přesně ty roky, předminulý rok paní Krnáčová a spol odkoupili od Veolie minoritní podíl, předtím tam neměli nic, tak odkoupili minoritní podíl v řádech miliard. A v jaké jsou pozice oproti tomu, když ten podíl neměli? No úplně ve stejné, jako když ho neměli. To znamená, zase rozhoduje hlavně ten majoritní, který to drží celé v rukou, a ten minoritní si tam maximálně lízne něco z toho, že má teda nějaký podíl. Ale v tu chvíli se z toho města, který měl hájit zájmy městy, stává v podstatě spolupachatel, protože ví, že ten proces, jak se to dostalo do rukou zahraničního subjektu, teďka se bavíme o těch 34% z města Prahy, tak proběhl protiprávně, a místo, aby řešili tohleto, že to bylo protiprávně a že tam mají dokonce rozbory, které říkají, že tam je skrytá veřejná podpora a podobně, tak místo, aby toto řešili, tak si koupí podíl v té společnosti. No tak jako v tu chvíli je to výsměch všem občanům Prahy. A znamená, že město Prahy bere vlastně zisky z té vodárny v rámci soukromého zahraničního koncernu. Obkrokově bere vlastně zisky. Místo, aby to brali přímo, tak to berou od toho zahraničního koncernu. Přesně, vlastně se to dá říct tak, jak jste to řekl. To je zajímavé. Takže oni aspoň, aby měli nějakým způsobem aspoň trochu peněz z té vody, tak to takto jakoby... Oni se tím tváří, že něco pro ty lidi dělají. To je velmi rafinovaná to je velmi rafinovaný politický krok, ten rozebereme potom v dalších věcech, protože vždycky, když došlo k tomu, že se ten koncern dostal k té vodě a k těm ziskům z vody, tak já vždycky říkám, prosím vás, to není vina toho koncernu. Ten koncern prostě přišel vydělat, a když narazí na hloupé nebo ochotné politiky, kteří mu to umožní, tak to samozřejmě udělá. Ale ti politici tomu musí jít naproti a musí zevnitř té vodárny ty dveře otevřít. Ale pozor, oni když je zevnitř otevřou a začnou kooperovat s tím koncernem dál, tak oni to udržují potom v chodu a pak kryjí různými hrátkami s cenami vody, případně s nějakými podíly k nákupy podílů minoritních,
nějak ten stav a tváří se vždycky, hlavně před volbama, že něco pro to dělají, jo? Ale v okamžiku, kdy si podíváte na konkrétní čísla, na konkrétní dopady, na zisky, na dotace, pozor, na dotace, to jsou miliardy v případě Prahy, tak zjistíte, že to je jenom prostě opravdu hra pro voliče, kteří neznají pravdu. A v tu chvíli v vlastně pochopíte, že ti politici jdou na ruku tým koncernům. Já jiné vysvětlení prostě proto nemám. K té marketingové hře na Rus voliči se dostaneme v podobě Zlína, kde byla voda snížena o korunu, aby byla v následujících letech zdražená o 2 a potom o 3 koruny v roce 2020. Ano, ale nejenom tam, to je podobná situace teďka nastala v Kladně Mělníku, kde je obdobná situace jako ve Zlíně, a kde dokonce tu vodu zdraží dvakrát těm lidem, jo? Tam je k tomu se dostaneme, k té 10 až 15% daně a tak dále k tomu daňovému pásmu. Ano. Ale my jsme tady zmínili tu Prahu. Pojďme se podívat ještě na další příklad, který tady můžeme zmínit, a to je Blansko. Protože třeba v Blansku, ve kterém 11. listopadu 2019 schválilo předsednictvo Svazku vodovodů a kanalizací cenu vody za kubík z 99,85 korun na 106 korun rovných, včetně tedy 15% DPH na vodu. Takže o 6 korun více za kubík. Takže v mnoha dalších regionech je voda ještě dražší než v Praze, ale opět, jací lidé, jaké osoby mají tu drzost si z lidí dělat dojnou krávu pro Boha a solit taková zdražování za vodu? Nese za to odpovědnost i koaliční sestava na radnici Blanska? Nebo jak to vlastně je třeba v Blansku? No, to jste se zeptal. Hodně dobře jste se zeptal, ale musím vás upozornit na jednu věc, nebo spíš lidi, kteří jsou v podobném pohledu jako teďka vy. Jo? Jsou regiony, kde cena vody zdraží, a lidi si říkají, teď kurník, jestli tam je koncern nebo městská modárna, tak je to úplně jedno, jo. A to je případ toho Blanska, protože v Blansku není žádný koncern. V Blansku je městská vodárna, nebo spíš krajská vodárna, protože to je vodárenská AS, která zprovozuje Žďár, Blansko, Znojemsko, část Jihlavy a podobně. A důvod, proč se tady zdražuje cena vody, nebo proč je cena vody tak vysoká, není o tom, že by někdo posílal zisky do zahraničí. Důvod je celkem jasný, je daný vlastně strukturou té infrastruktury v tom regionu, počtem obyvatel v tom regionu a řekl bych efektivitou provozování, která je právě tímto nastavena. Jo, to znamená, není tam prioritou zisk 20-40% a poslat ho do zahraničí, zisk je naopak minimalizován, ale prioritou je, ta cena je ovlivňována výší spotřeby vody, kdy zjistíte, že je tam třeba o 20% nižší spotřeba proti průměrné spotřebě vody, ale trubky se musí postavit stejně velké nebo ještě dokonce větší, protože infrastruktura je rozvedena po velkém protože je to rozsáhlejší kraj. Rozsáhlém, kde je málo lidí. To znamená, v tu chvíli je jasné, že vám o 20% minimálně o třetinu nižší máte jak kdyby výtěžnost z toho objemu dodané vody. Jo? Rozumím. Další věc, máte daleko větší náklady na provoz, protože tu vodu dodáváte do větších prostorů a tak dále. Fixní náklady se tam pohybují kolem, myslím, 80%. A u stočného, u čištění ještě dokonce výš. Jo? A tady máte druhý důvod, proč prostě to vede k tomu, že ta cena vody je oproti jiným regionům třeba i hodně výrazně dražší nebo dražší. Ale když si potom srovnáte, že stejnou cenu má region Hradecká, nebo Kladenská, nebo jo, a stejně jako v Blansku a pochopíte tenhle ten soustažnost, tak i velký rozdíl je tam, kde končí 20-30% z těch zisků, jo, nebo z těch peněz, které se od lidí vyberou. To znamená, odpověď na vaši otázku, v případě Blanska nebo vůbec těch regionů, kde máme městskou vodárnu a městská vodárna má vyšší cenu vody, to není o tom, že peníze od lidí končí v zahraničí, ale je to z 90% o tom, že region, ve kterém tu vodu dodávají, prostě má nižší efektivitu provozování a tím pádem musí a hradí větší investice, protože jako kdyby obsluhuje širší region než jedno velké město nebo tři velké města. Jo? A toto lidi, když pochopí, tak samozřejmě ví, že když zaplatí 100-105 korun za cenu vody, tak jim to končí v obnově trubek. To znamená v čisté vodě, v tom, že tu vodu vůbec mají a v tu chvíli já chci řeknout dobře, tak za tohle to jsem ochoten zaplatit. Ale v okamžiku, kdy mám platit s tím, že 8 miliard skončí někde v zahraničí v Praze, ještě mě to připraví o 6-8 miliard o dotací, kdy nemám, díky tomu, že Evropská unie zjistila, že my posíláme peníze do zahraničí touto cestou, řekla, my vám žádné dotace na čistírny nedáme. To jsme brali no tak v tu chvíli říkám, to už lidi zaplatili poprvé,
kdy zaplatili zisky, po druhé, když přišli o ty dotace a po třetí to budou platit teďka, když se ta čistírna staví. A ty zisky ty koncerny budou inkasovat dál. Tak to už jako nechápu, proč je někdo ochoten jít do toho, že si koupí minoritní podíl, místo, aby si koupil celý podíl, anebo případně, aby se začal bránit právní cestou proti tomu, co bývali politici s tímhletím napáchali, kdy se to schvalovalo v podstatě během jednoho dne to dostali a druhý den to schvalovali. Jo. Je tady třeba nějaká možnost, abychom nebyli vykreslovaní jako přílišní pragocentristé, ale když jsme uvedli ten příklad právě té Prahy, je tady nějaká možnost, jak se vyvázat právě z toho vazalství majoritního akcionáře Veolie Těch možností je prosím vás několik. My je popisujeme na stránkách nadačního fondu lidem, protože lidi už se konečně začínají ptát nejenom, co je špatně, ale co s tím jde udělat. A pozor, tady se hodně mezi lidi šíří taková, a to je účelově koncernofily, mezi lidi šířená taková jako mazaná lež, která říká, je prodaná voda. A lidi v tu chvíli si řeknou, jo, tak jak oni už to prodali půdu, prodali vodu, tak už jsme bezmocní, už jsme otroci. Tak říkáme ve všech dílech, že je prodaný zisky z vody, a nikoli voda jako taková. A to je právě to, co já na to upozorňuju, že voda prodaná není. Protože když si lidi uvědomí, že jsou uzavřeny jenom smlouvy o tom, že nám tu vodu někdo prodává a ty smlouvy jsou uzavřeny na dobu určitou, takže na dobu určitou a kdy končí? A oni končí už teďka, některé končili dokonce už třeba minulý rok, předminulý rok, tak proč ti politici znovu uzavírají dál? A co se to tam vlastně děje? A v tu chvíli zjistí ti lidé, že se bránit můžeme minimálně, když to řeknu čistě obecně, jenom tím, že prostě neuzavřeme další smlouvy s koncerny. Jo? Což je úplně logické, protože vidím, když mě někdo prostě na mě vydělává, nějaký darebák toho špatně pronajal a koncert vydělal, ale já to můžu ukončit, no tak to prostě logicky ukončím a vodu si evidentně umíme prodávat sami. Máme na to vodárenské odborníky, máme na to technologie, protože půlku republiky máme ve svých rukou a ta voda tam lidi prostě nežijou ze sucha nebo jenom z toho, co naprší. To znamená, evidentně nepotřebujeme žádné koncerny pro prodej české vody. A teď, když nějaké know-how, tak si tam najmeme nějakého odborníka a nepotřebujeme mu dávat všechny zisky z vody, jo? To je jednoduché. A v tuto chvíli je jedna možnost prostě ukončit, když ty smlouvy končí, převzít a nedávat. Druhá věc je situace, kdy vodárny máme, kdy jsme zjistili, že to někdo protiprávně vyvedl na ty koncerny. A prosím vás, není důvod, pokud mi někdo ukrade auto, abych se nebránil a nechtěl to auto zpátky. To je snad logické. A v okamžiku, kdy se prokáže, že bylo ukradeno, tak mi ho dokonce musí vrátit bez toho, že bych já za to znovu platil. To je celkem logické. Takže tohle je úplně řekl bych ekonomicky nejlevnější cesta. A touto cestou já jdu v Kladně ve Zlíně, kde říkám, že tam přesně toto nastalo. Jo, a v dané chvíli tady je to o odpovědnosti politiku, o vrácení neoprávněného obacení, o úhradě škod a bavíme se o miliardách a o tom, že není možné, abychom my platili další miliardy za to, že si tu vodu převezmeme zpět. Prostě proč bych platil jednou za to, co mi bylo odcizeno nebo zcizeno nějakou formu protiprávního jednání. Jo? Tomu není nejmenší důvod. A to je věc, kterou by měl dělat tento stát a který by měli samozřejmě prosazovat i politici, kteří jsou tam dosazeni za lidi a ne nadační fond, ale protože to nedělají, tak právě proto to dělá nadační fond. A nějakou dobu dlouhá léta jsem to dělal já hlavně tou právní cestou. Jo? A třetí možnost, která nastala, už příklad nastal, a to je prostě přímé odkoupení těch vodáren zpět. Tam, kde nejde udělat varianta A, varianta B, tak je varianta C, odkoupit akcie té vodárny zpět. Jestliže někdo prodal severomoravské vodovody a kanalizace, včetně vodovodu, včetně prodeje vody, za nějakých v průměru 500-800 korun v roce 1999, mezitím se z toho vytáhly miliardy, řádově 8 miliard, no tak v dané chvíli ten, kdo na tom vydělal, protože to koupil za babku a jich na tom vydělal, tak by měl být schopen a dokonce stát by měl být schopen ho přinutit, aby to zase prodal, jo, zpátky, protože buď se prokáže, že tam někdo porušil povinnost při správě cizího majetku a že to nabil, tak v tu chvíli tu odpovědnost a škody v řádech miliard, stovek miliard, nebo tak, pardon, desítek miliard, když to sečtete, tak nesou ti politici, kteří tam je, a ať to hradí oni, ale proč by to měli hradit občané? Nevidím jediný důvod, proč by lidé měli být znovu zdíráni za to, že někdo blbě rozhodoval.
A pozor, já nevěřím, že rozhodoval jenom hloupě, protože spoustu těch politiků najdete v orgánech, oni už nejsou v politice, a najdete je v orgánech toho koncernu. Takže tam Bakšiš se, minimálně tímto ty Bakšiš tam nějaký vyplacený byl. Jo. A to jsou tři věci, touto cestou se šlo třeba v Berlíně, jo, kdy Berlín byl odkupován městem zpět od koncernu, tam si myslím, že to bylo nějaký německý koncern a francouzský koncern Veolia. Takže cesta to převzít zpět existuje, realizovaná byla několikrát v zahraničí, realizovaná už dokonce byla v České republice, i když já si myslím, že špatně, ale aspoň, že už to bylo převzato. A to je v Plzni, kdy celou Plzeň, tu vodárnu Plzeň odkoupilo město, s tím, že to koupili za šílené peníze, podle mě neakceptovatelné, pokud použijete selský rozum a šel byste do důsledku, jakou formou to tam bylo nastaveno a kolikrát se tam prodlužovala smlouva a tak dále. Tam už jsme zase v těch zákulisních fíglech, ale v každém případě i tady jde u nás ty vodárny zpět odkoupit. Vysvětlili jsme si tady ještě před písničkou, kdo vstupuje do té cenotvorby vody, kdo, jaké subjekty spolu určují cenu vody. A prozradili jsme si také, proč se voda zdražuje. Jednoduše vodárny, kde sedí osoby zpřízněné se zahraničními koncerny, zdražují vodu nesrovnatelně více než vodárny vlastněné samotnými městy. Možná bychom si ještě před příhničkou mohli říci, protože my jsme se bavili i, jakým způsobem je možné se vyvázat v rámci vlastnictví, v rámci majoritního vlastnictví vodárny v podobě zahraničního koncernu a vrátit zpět do rukou toho daného města. Ale možná bychom si měli ještě prozradit, co ty koncerny, nikoli teda samotná města, protože my jsme se bavili o tom, jakým způsobem musí investovat samotná města, ale co koncerny uvádějí jako důvody k tak markantnímu zdražení vody tento rok, které jsme vůbec nečekali, protože o těch koncernech víme, že oni si ty zisky vytahují právě pryč na zahraniční účty, takže oni nemůžou argumentovat tím, že chtějí reinvestovat do potrubí a do čističek, když vlastně ty peníze víme, že a oni to samozřejmě velmi také dobře ví, že oni ty peníze tam taky nedávají do toho potrubí a čističek, takže čím oni argumentují tím zdražením? Velmi dobrá otázka. Když se podíváte do jakýchkoliv zpravodajských pořadů, Česká televize, Nova, Prima a podobně, a ohledně ceny vody, tak zjistíte, že tam žádný koncern neříká ani slovo. Že tam mluví jenom ti zástupci měst a obcí, případně nějakých lobbystických vodárenských sdružení, případně nějaký lidi, kteří třeba pracují ve svazku měst a obcí, a pokud si to rozklíčujete, tak zjistíte, že jsou to lidé, kteří privatizovali ty vodárny do rukou koncernu, sedí dokonce v orgánech těch provozních společností, ať už v dozorčí radě, nebo myslím, že především v dozorčích radách, a samozřejmě nebo sedí jako předsedové těch vodárenských lobbystických sdružení. Jo? To znamená, koncerny se k tomuhle tomu nevyjadřují veřejně. Obecně v televizi proběhly pro lidi taková informace publikovaná lidem, musíme vodu zdražit, protože je třeba investovat do objemu, do infrastruktury. Nějakou dobu se do toho dostatečně neinvestovalo, teď to havaruje, v Praze máme i stoleté potrubí a podobně. Velmi hezky, přesně v tomhletom duchu hovořili na zpravodajství televize Nova, asi já nevím, v prosinci 2019 přijde nehorázné zdražení, protože města neinvestovala, trubky nemají. A to je to, co, o čem jsme se před, když jsme si to spolu vysvětlovali a lidé by to měli vědět, ty trubky zůstaly v rukou měst a obcí a ten, kdo vlastní majetek, ten se musí o něho starat. Ty koncerny řeknou, my jenom provozujeme, my jenom prodáváme vodu, infrastrukturu vlastní města a obce nebo jejich vodárny, ty musí investovat. A v okamžiku, kdy to město je v situaci, že mu ty trubky havarují, protože se do nich prostě neinvestuje, protože se těch 40% pošle do zahraničí, tak ten a řekne, že chce větší cenu vody nebo víc, jako kdyby od těch lidí vybrat, koncern řekne, nemám problém, zdražím cenu vody. Jo, já vám ty peníze dám, zdražím cenu vody. A to je to, co já celou dobu říkám a vysvětluju. Prosím vás, zružme různé koncerny, překupníky, oligarchy mezi lidmi a vodou, ať je tam prostě jedna městská vodárna, která má za cíl vybrané peníze od lidí reinvestovat a všechno, co je řešit v rámci oprav, investic a samozřejmě provozu nákladově a neposílejme žádné peníze do zahraničí a nekrmíme prostě nějaké koncernofily a trojské koně v dozorčích radách soukromých firem. To je prostě, to je absurdní. Jo? A to je to,
na co jste se teďka ptal, a vy jste se ptal logicky, jak to zdůvodňují koncerny. Oni nemusí nic zdůvodňovat. Oni jsou v takové pozici, že investice jim hradí městské vodárny a koncerny, a města, a hlavně na konci samozřejmě lidé. A oni říkají, my jenom prodáváme vodu, my nemáme trubky, my nemusíme nic investovat. Vy jste vlastník, vy si investujte. Ale pozor, nesahejte nám na zisky. A důkazem toho je to, a to si povíme podle mě po písničce, je vývoj ceny vody poté, co stát rozhodl se, musíme lidem nějak snížit cenu vody, snížíme DPH. A zjistíte, že k tomu se navrhuju se fakt jako obrátit až po té písničce, kdy jsme u toho, že na zisky koncernu se prostě nesahá. Takže žijeme v České republice nebo v koncernistánu? A přesně o tom si budeme vyprávět po písničce, tak trochu si čteme myšlenky, protože to jsem přesně plánoval takhle rozdělit. Takže dáme si písničku, zahrajeme si a pod písničce budeme pokračovat. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer a naším hostem zůstává makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Hostem na Svobodném vysílači anebo na mém YouTubeovém kanále zůstává stále makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek, a po písničce jedeme dále na DPH za vodu, protože to je další kapitola, kterou tady máme a kterou jsme vám slibovali, že se jí budeme věnovat před písničkou. Parlament České republiky v průběhu roku 2019 schválil přeřazení cen vodného a stočného ze základních 15% daně do sníženého pásma nebo snížené sazby daně za 10%. Toto začne platit od 1. května 2020, tento rok. Snížená sazba se ale bude počítat až na spotřebu po tomto datu, to znamená po 1. květnu 2020. A abychom si to tady přeložili do češtiny, česká vláda ví sama, že utíkají miliardy zisků z vody na účty zahraničních koncernů. A místo toho, aby si na tyto koncerny došlápla, tak raději sníží své vlastní zisky z vody, ale dotovat opravy a údržbu potrubí a čističek budeme muset stejně za státní veřejné peníze, za naše peníze, takže na tyto údržby a opravy zbyde ještě méně peněz než dosud. Opravdu logický krok. Jak byste to vysvětloval? Skutečně si myslela vláda, že to takto dopadne, vlastně, že bude mít logicky ještě méně peněz na údržbu a dotování vlastně těch oprav a údržbu čističek, potrubí a tak dále? To přece muselo být předem každému jasné, kdo tento zákon vůbec tvořil nebo za jakým účelem. Dívejte, ten vývoj tam je ještě usměvnější než teď, co jste naznačil, nebo spíš bych řekl trapnější. Jo. V první fázi, ještě za doby, kdy u vlády byl pan Sobotka a byli tam v koalici KDU, ČSSD a ANO, tak ministr za ANO životního prostředí chápe, že voda... To byl Richard Brabec, jenom abychom... Ano, ano, a to je, řeknu rovnou, že si myslím, že z našich ministrů je to z hlediska toho, jak chápe, co se děje v českém vodárenství, nejchytřejší chlap. Ti ostatní neříkám, že nechápali, ale tenhle ten chápe a dokonce nějakou dobu šel tvrdě potom, aby se to napravilo. Nebo to aspoň tak vypadalo. Že když tam mají Jaroslava Faltýnka v ANO, který v Olomouci vodem dárná, že? Beru, že měl na starosti, no já si myslím, že tam potom právě proběhlo něco, kdy mu bylo vysvětleno, že do toho takhle nemá tvrdě jít. Jo? Ale to je můj názor soukromý, jestli to tak je nebo není, to asi teď tady nevyřešíme, ale podstatné je, že na začátku toho, kdy on začal ministrovat, poměrně dlouho jezdil na různá jednání, setkání, na různá vystoupení Sovaku a různých Provaku a podobných firm, které kolem toho fungují, a vesměs zjistíte po nějaké době, že jsou to firmy ovládané koncerny, a on v podstatě tehdy říkal, českému vodárenství prostě tady šéfujou nebo určujou diktát ceny vody soukromé subjekty, a stát potřebuje, horší se situace s vodou, máme problém s nedostatkem vody, se suchem, musíme zajistit více zdrojů, Státní fond životního prostředí financuje, potřebuje pomoc malým obcím, musíme zajistit víc zdrojů. A přišel s návrhem, že spoplatní víc povrchové a podzemní vody. Tím pádem by do státní kasy zajistil více peněz a ze státní kasy by mohli financovat, lidé by to sice zaplatili v ceně vody, nebo by si ty koncerny snížili cenu vody, zisky, a o to, co musí zaplatit víc, už by prostě neotékali třeba, já nevím, 1,5 miliardy nebo 2 miliardy, ale otékal by svá jenom miliarda, a stát by měl víc peněz na tohleto. Na rovinu narazil na takový odpor v politiku a hlavně těch vodárenských lobbystických sdružení,
Že prostě by zdražila voda a tak nikdo nechce sahat těm koncernům na cenu vody. To je zajímavé, no na zisky. Jo? To je zajímavé, že dokonce ani ti, kteří to spáchali, jako nejsou pod žádným tlakem. Když se začne bavit o ziscích, tak ti politici scepení a prostě úplně zmodrají. No, oni mají smlouvy, já říkám jo, ale oni je mají protiprávně uzavřené. A už jste podali žaloby, už jste se podívali, už jste si udělali rozbor na základě jakých slibů inflačního růstu ceny vody tohleto zastupitele pronajímali. To byl v podstatě velmi často opravdu na hraně podvodu realizovaný systém. Jo. A pozor, tenhle ten ministr, který tomu rozumí a podobně, najednou prostě se dostal pod tlak, blížily se volby, přišla krize mezi ČSSD, ANO a podobně. A v tu chvíli on teda odstoupil od toho, že se nebude zdražovat. Takže jak kdyby se nebo zdražovat, že nebude zvyšovat poplatky, které už nejsou zvyšovány 10 let, poměrně možná i díl, jo. A přitom cena vody pořád roste, že? A zisky těch koncernů jako jsou pořád jako velmi hezké. Takže to byl první krok, kdy jsem pochopil, že nejspíš se dostává do pozice, kde z toho chlapa, který prostě to chce řešit, se stává člověk, který má problém to řešit. A potom se to změnilo podle mě ještě jednou a to byl ten krok B, kdy v podstatě lobbystické sdružení prosadilo právě to, že ty koncerny si vymohly, nebo ty vodárny si vymohly, že cena vody zlevní v okamžiku, kdy vy snížíte DPH. A slíbili, začali říkat, že v okamžiku, kdy stát sníží tu sazbu z 15 na 10%, tak oni to promítnou do ceny vody. No to určitě. A prosím vás, samozřejmě, v tom případě se to promítne jak v těch městských vodárnách, tak v těch koncernových vodárnách. Jo? Tam je to úplně jedno, to se promítne všem do té ceny vody a lidi by tím pádem platili míň. Ale v tom případě by si ten koncern nemusí zachovat tak, jak tvrdíte. Nebo tak, jak říkali tehdy ti lobbysti. A oni to samozřejmě dost často využili. Příklad toho je Kladna, kdy ti lidi tu vodu vlastně zdraží dvakrát. Jednou jim zdraží teď z roku 2019 do roku 2020 o 5%. A potom, až spadne to DPH, tak jim zdraží znovu, protože oni to o těch 5% nesníží. To znamená, že dojde k zdražení řádově o 10%. Jo? A tam je to o něco míň, ale to je úplně jedno. Prostě zdraží tu cenu vodu dvakrát. A víte, čím to zdůvodní? Přesně tím, čím jsme se před chvilkou bavili. My potřebujeme na investice. To zní hezky a dokonce bych to i respektoval, kdybych nevěděl, že řádově 800 milionů, stejní lidé, kteří to teď dneska tvrdí těm lidem, stáli u toho, když se tam instaloval protiprávně koncern do pozice toho, že tu vodu prodává. Tito lidé sedí v dozorčí radě toho koncernu x let a dohlíží na to, aby koncernu odtékali 10 milionové zisky ročně, oni prodali tu vodárnu ze ztrátou 110 milionů dokonce, ten provoz, tu ziskovou část, oni zabránili tím, co udělali možnosti čerpání 100 milionových dotací. Takže v okamžiku, kdy tohle to říkají lidem, tak spolehají na to, že to lidé neví. Ale bazor, od toho je to teď už v dané chvíli ten nadační fond v té pozici, že to dokumentuje, já jsem se proti tomu postavil protiprávně, že to je protiprávní soudně, vyhrál jsem ústavní soud a budeme se vracet k situaci, že se bude diskutovat o tom, u soudu se bude diskutovat o tom, jak se ta voda do těch rukou koncernu a na základě jakých lží se tam dostala. A já jsem přesvědčen, že pokud stejně zohlední důkazy, jako je zohlednili ve Zlíně, tak to bude prokázaný stejný tunel jako v tom Zlíně. A v tu chvíli máme v podstatě i pojmenované lidi, kteří jsou za to odpovědní, kteří nesou odpovědnost i za to zdražování té ceny vody těm lidem. Vždyť je to absurdní, aby člověk, který 15 let dohlíží, nebo já nevím kolik, ale řádově 15 let, řekněme, dohlíží na to, jak koncert bohatne, říká, my vám zdražíme cenu vody, my vám ji neslevníme ani o to DPH, protože my potřebujeme peníze na investice. A mezi tím 800 milionů řádově v ziskových maržích a řeknu skoro miliarda v dotací a prostě oni udržejí ten systém v protiprávním vchodu, oni se odvolávají proti rozsudkům, které umožňovaly to převzít zpátky. Takže tohle to je jedině, na čem to stojí, na tom, že lidé neví, že to tak je, proto oni sedí v těch orgánech a prozor, proto si hrajou s cenama vody v době voleb nebo těsně před volbama nebo v nějakém období, formou, kdy vlastně si vzájemně vypomáhají s tím koncernem proto, aby v době, kdy se blíží volby, vypadaly hezky, snížíme vodu, neporoste cena vody a podobně. A to je už situace, kterou můžeme popsat na tom Zlíně. Jo? Takže my jsme si vysvětlili v rámci té DPH za vodu, která se sníží od 1. května tohoto roku z 15 na 10%.
Tak jak se to dotkne nás, koncových spotřebitelů, protože se domníváme a ta domněnka hraničí téměř s jistotou, že koncerny od těch 5% snížení vody, cen vody na DPH tu vodu nesníží. Takže vláda zahraničním koncernům vlastně nepřímo přihraje do kapsy dalších 5% z konečné ceny za vodu. Tohle takhle bych úplně přímo neřekl. Oni samozřejmě ví, že se blíží další volby v tomto roce a není to tak, že by všichni to zvedli dvakrát, tak jak jsem to popsal v tom Kladnu. Jo? Většina těch koncernů si to o něco sníží, i těch městských vodáren si to o něco sníží. O co více si to sníží, o to více to příští rok zdraží, takže to není tak, může nastat. Vlastně ta cena. Tohle může samozřejmě nastat. Takže vláda v podstatě nepřímo přihrála koncernům dalších 5% z ceny vody. Když si modelově určíme cenu za kubík 100 korun, tak 5 korun, v podstatě 5% z každého kubíku od května 2020 by měl spadnout nám spotřebitelům, ale spadne v podstatě koncernům jako z nebes. A to nehovoříme ani o dešťové vodě, to hovoříme o jakékoliv vodě. Vodárny nám koncovým spotřebitelům vodu samozřejmě o 5% nezlevní, nebo většina vodáren. Uvidíme, jak to bude. To jsem sám zvědavý, jak se ta cena bude vyvíjet, takže se nám voda zdraží de facto dvakrát. Jednou sama města za souhlasu městských vodáren zdraží vodu někde až o 6 korun za kubík, někde až dokonce o 12 korun za kubík. Ano. A po druhé nepřímo zdraží vodu snížením DPH, které vodárny do cen vody nepromítnou. Takže dalších zhruba 5 korun dražší voda. Uvidíme, jak to dopadne. Tohle snížení daně hraje do rukou spíše bohužel koncernům než spotřebitelům. Takže stát sníží svoje vlastní zisky z vody a z toho mála, relativně mála, co stát vynakládá na úpravy a údržbu potrubí a čističek, protože koncerny na to pečou samozřejmě, ty jenom vytahují zisky, tak bude stát mít ještě méně na tyto opravy a údržby, kde ty peníze potom bude brát? Z daní. Dívejte, vy jste popsal přesně ten stav, jak je nastaven a já to vrátím teďka v té vsuvce k ministrovi Brabcovi, kterého fakt považuji za nejchytřejšího ministra, kterého jsme tam do té doby měli v životního prostředí. Jo? Kdy on velmi dobře ví, o co se jedná. My jsme se dokonce i osobně potkali. My jsme iniciovali Chartu Voda 300, kdy jsme informovali všechny politiky v Poslanecké sněmovně, v Senátu o tom, co se děje v roce 2016. On byl na tiskové konferenci, kterou jsme k tomu měli, a sám řekl, je to problém, tohle považuji za zásadní. Dle mého názoru ANO nemá takovou pozici, aby byl schopen toto prosadit, i když na to upozorňuje a samozřejmě ANO velmi chytře využívá téma vody jako každá politická strana v České republice, především k lovu voličů, tak to znamená v okamžiku, kdy se blíží volby, začnu říkat, budu řešit vodu, vyhraním peníze ze státního rozpočtu na nákup městských vodáren. Dáme dešťovku, do které jsme dali 350 milionů, pozor, 21 miliard nám odteklo z vodného stočného, to znamená dešťovka by mohla být 64x větší než je a lidi by mohli si stavět tady, nebo města by si mohli stavat zásobníky vody, které si neumíme teďka představit. Ale my tam máme 340, ale PR-ově to vypadá velmi dobře, prostě existuje tady někdo, kdo vůbec něco aspoň řeší. A to já si nemyslím, že pan Brabec je v situaci, že by nechtěl, aby tam nebylo víc peněz. Jo? Ale protože je to v situaci, kdyby ten stát musel opravdu jít dokonce, nebo ty politické strany by musely jít po vlastních lidech, kteří jsou za tohleto odpovědní, tak se prostě neděje stále nic. A na rovinu je úplně jedno, kterou politickou stranu nebo hnutí vemete v Poslanecké sněmovně. Za posledních 15-20 let v tom prostě fyzicky jedou všichni. Nejdřív v tom jela ODS ČSSD, kteří to vyváděli často protiprávně do rukou koncernu. A pak ti další, kteří přišli často pod hesly vrátíme vodu do rukou českých, ten stav přikryli, anebo řeší to těmi polonákupy, kde se stávají víceméně spolupachatele. Jo? Ale reálně, aby někdo šel a řekl, podávám žalobu, podávám trestní oznámení, chci vědět na základě čeho, dokládám policii podvodné argumenty při manipulaci se zastupiteli, kromě mě a nadačního fondu, pravda o vodě, to nikdo neudělal. A to je jediná cesta, prokázat, že to bylo protiprávně řešeno a samozřejmě věřte tomu a myslím, že nemusíme se o tom bavit ve velkém už dále, v okamžiku, kdyby toto udělalo ministerstvo, kdyby toto udělala nějaká politická strana, která je v opozici, která by šla do toho touto cestou, tak zaprvé ano, zajistí si volební podporu voličů, protože konečně někdo uvidí, že to někdo dělá, ale hlavně bylo by vidět, že v tu chvíli se koncerny dostávají pod tlak
a oni už by si byli jo ochotní snížit zisky, což jsem schopen doložit na příkladu toho Zlína, ke kterému se asi dostaneme. Ono totiž nejenom koncerny, ale dokonce i stát hraje na lidi docela levou a s lidmi perfektně vydrbal, protože v rámci té dešťovky, akce dešťovka, ministerstvo životního prostředí sice slíbilo a zaplatilo lidem dotace na pořízení barelů, na vodu, na zachytávání dešťové vody u domů a tak dále, různých sudů, ale už neřeklo předem, že vlastně bude chtít zdanit, spoplatnit tu dešťovou vodu. Takže oni si nejdříve zmapovali, kdo ty dotace vlastně dostane, kdo si ty barely pořídí, ty sudy na zachytávání dešťové vody. Teď oni vědí přesně, kdo ty barely a kdo ty sudy má. No a následně tu dešťovou vodu už zdaní, protože oni přesně vědí, v jaké kapacitě a kdo přesně, na jaké adrese ty sudy za ty dotace jsou, anebo ty barely. To znamená, že to byla taky docela levá, protože ten stát v podstatě vytvořil podmínky k tomu, aby následně tu vodu, dešťovou vodu mohl zdanit nebo mohl spoplatnit. Takže to je taky docela hnusná levárna, kterou na ty lidi vlastně zahrál. Nic, co nám stát dá zadarmo, tak vlastně není zadarmo. Přesně tak, jo. Dívejte, tady u toho já vidím ten problém. Především v té druhé, v tom, co jste teďka neřekl, ale myslím, že, to, že jste si toho taky vědom, nebo mnoho lidí, kteří do dešťovky šli, si to na tohle narazili. Na rovinu nevím, jak je to se zdaňováním dešťové vody u soukromých osob, si myslím, že to ještě zatím není, ale že to hrozí, to, co jste teďka řekl. Ale vím, že situace je taková, že ta dešťovka je, řeknu, ve třech různých úrovních. První věc je zalívání, sběr vody jenom a zalívání zahrad. Druhá věc je využívání dešťové vody a její zacyklování do chodu domů, rodinných domů, kdy se to používá na zalívání, na splachování, dejme tomu na praní. Ale vypouštíte to do kanalizace a tam už naskakuje vodné stočné, nebo tam už nastupuje stočné. Ano. To stočné nevyinkasuje stát. To stočné vyinkasuje ten soukromý subjekt, který si k tomu zase připočte tu ziskovou marži. Takže to je taková malá domů, vlastně kterou nejsem si jistý, jestli to tehdy lidé, kteří to vymýšleli, úplně domysleli, anebo jestli to byl záměr. To neumím odhadnout. Myslím si, že dokonce bych řekl, že to spíš byla neznalost. Nebo tak brali, že tohle to nebude nikdo požadovat. Jasně. Městské vodárny, ta voda, jestli jim tam přijde, tak můžou být rádi při tom suchu, že jim tam ta voda dojde. Čím více proteče vody kanalizací, tím vlastně je větší zisková marže z toho objemu té vody. To znamená, že když více naprší, máme více dešťovky na zachytávání, tím více vypustíme do kanalizace a tím více ten koncern vlastně získá za tu marži z té vody. Tam je druhý fígl u toho, který jako už považuji opravdu za podpásovku, protože místo toho, aby byl nějaký měřák, kterým proteče ta voda do té kanalizace, a ti lidi opravdu skutečně platili to, co mají platit. To znamená, dobře, zachytil jsem tady během roku, já nevím, 20 kubíků, prošlo to těma trubkama v rodinném domě a vyteklo to ven, tak 20 kubíků prostě zaplatím stočné, ale pozor, příští rok je sucho a zaplatil jsem jenom 4 kubíky, tak jo, prostě tak to není o tom, kolik jsem naměřil. Tak tam se to počítá nějakým paušálem. Průměrné srážky, blablabla. Prosím vás, to, že jsou průměrné srážky, je fajn. Ale z těch průměrných srážek není pravda, že všechno skončilo v té sběrné nádobě, že? To znamená, jo, to už je prostě dobrý fígl, aby se prostě vytvořili zase další zdroje pro ty subjekty, které to provozují. Ale dobře, kdyby to fungovalo tak, že to je zdroj příjmu městských vodáren, které nám ty peníze sice vemou, ale reinvestují do těch trubek, Přesně tak. Se mi to sice taky nelíbí, ale jsem ochoten to, dejme tomu, aspoň zkousnout ve smyslu v tom, že dobře, jestli mi to vemou ve vodném stočném, nebo mi to vemou touto cestou a přitom mě nechají tu vodu zacyklit, to znamená chráním přírodu a současně vlastně tvořím zdroje na to, že piju čistou vodu, tak samozřejmě já chci pít, abych já i moje děti pili čistou vodu. Já myslím, že každý z nás, jo, tak jsem ochoten za to platit. Ale v okamžiku, kdy se zase pořád tam nechává ta pachuť toho, že z toho dělám kšeft soukromníků, tak v tu chvíli říkám, že nechci být ovce a myslím si, že dokonce jednoznačně ne, že nechci být ovce, ale já nemusím být ovce. Jo? A to je to podstatné, že to si lidi musí uvědomit, nebo to by měli lidi vědět, protože zjistujete, my když jsme dělali teďka srovnání, jaké ceny platí lidé ve vodárnách, které jsme pomáhali ubránit a kolik ušetřili, tak jsme se dostali k číslům řádově 15 000 jedna tříčlenná rodina za dobu, kdy ty sousední byly zprivatizované. V průměru platí o 10
8 až 15, někdy i 20 korun méně za vodu, než ty sousední, které byly nějakou formou vykuchané. A hlavně tam mají ty dotace z Evropské unie a mají obnovené trubky. To znamená, jejich peníze opravdu slouží k čemu mají. A nějaká dešťovka, nějaké kanalizace a podobně je při tom rozdílu v cenách prostě nestaví do role, že žijou někde na z minimálního platu a opravdu už dneska počítají každou korunu. Jo? Tohle je fakt hodně zásadní si uvědomit, že voda prostě opravdu nepatří jinam, než tam, kde se teďka bavíme. No vidíte, teď jste nám zkrátil pořad tak zhruba o 5 minut, ale my se k tomu samozřejmě závěrem vrátíme, protože právě na to jsem se chtěl zeptat, kolik průměrná tříčlenná rodina ušetří za vodu. A třeba to můžeme porovnat i ve vodárnách v Praze anebo Blansku, prostě tam, kde jsou a kde nejsou koncerny, kde ty vodárny vlastní město a tak podobně. Ale k tomu se dostaneme v dalším vstupu. Našem posloucháte Svobodný vysílač. Naším hostem je stále makroekonom, inženýr Radek Novotný, zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Posloucháte Svobodný vysílač CS Studio Tapin Radio na YouTubeovém kanále anebo třeba i v našem živém premiérovém vysílání. Hezký večer. Makroekonom, inženýr Radek Novotný, zakladatel Nadačního fondu Pravda o vodě, zůstává naším hostem na Svobodném vysílači i na mém YouTubeovém kanále. Zdravím vás opět od mikrofonu Vítek. A my pokračujeme dále v našem vyprávění a v našem povídání o extrémním zdražování vody v roce 2020. Na serverech typu iDnes, Novinky nebo Aktuálně a tak dále, nebo třeba i na České televizi vystupují takzvaní koncernofilové, kteří tvrdí, že pro lidi není výhodnější, když je voda v rukou měst, a vracet vodu do rukou měst může chtít prý jen bolševik nebo idiot, který chce vodu znárodnit a tak dále a tak dále. Jaká bychom mohli doložit fakta, která dokladují, že jde o vilhana a účelová tvrzení, ve zkratce, abychom prokázali, že městské vodárny mají nižší cenu vody než vodárny vlastněné koncerny? Tohle je úplně dokonalá otázka, protože my jsme připravili jako v rámci Nadačního fondu pro lidi už konkrétní důkazně podložené materiály, které v okamžiku, kdy toto někdo začne říkat, tak ví, že mají před sebou člověka, který lže. A vy jste na začátku říkal, že by bylo dobré uvést nějaké příklady, a my jsme ty příklady, právě protože se lidé na toto ptali, nebo byli pod takovým tlakem, že je furt někdo jim říkal, vy chcete něco znárodňovat a vy jste bolševik, jo, a nebo na ně útočí, že pracují pro nějaký jiný koncern a podobně. Na rovinu tohle já pořád poslouchám o sobě, tak já se vždycky bavím v tu chvíli, kdy narazím na takového člověka, tak je mi jasné, koho mám před sebou. A to konkrétní srovnání jsme dokonce udělali tak, že jsme udělali srovnání vždycky vodárny v okolí, aby to bylo fakt porovnatelné, protože jsou podobné podmínky přírodní, podobné podmínky z hlediska vodních zdrojů a tak dále, takže lidi nedostávají do nějakého konfliktu, že by srovnávali Prahu s Blanskem. Tam je jasné, že koncentrace lidí v Praze a v Blansku je úplně jiná a struktura infrastruktury úplně jiná. A řeknu to na příkladu Přerova a Zlína v tomto případě. Jo. V roce 2004, kdy byly obě dvě vodárny městské, měl Přerov o korunu dražší cenu vody než Zlín. V roce 2004 v polovině to převzal koncern a v roce 2019, jestli se nepletu, byla cena vody, jo, v roce 2020, ať už mluvíme o aktuálních cenách, je v Přerově cena o 11 korun levnější než ve Zlíně. A v tu chvíli už rovnou, když si, my máme dokonce cenových srovnání jednotlivých roků, tak aby ty rozdíly lidi viděli, ano. Tak na začátku ten Přerov měl dražší cenu vody a potom už v podstatě od roku 2010 zásadně o 10 a více korun, dokonce v jedném momentě, ale v roce 2012 o 16 korun 30 haléřů dražší cena vody na kubík, jo, to znamená, v okamžiku, kdy vám ti lidé říkají, že ten soukromý provozovatel to udělá levněji, že prostě je zajistí městům a obcím dotace, že je zajistí městům a obcím, že bude investovat sám a podobně, no tak tady jednoznačně máte důkaz o tom, když se srovnáte to s tím Zlínem, tak ve Zlíně prostě cena vody slibovaná o inflaci, v žádném případě na to zapomeňte, a cena vody prostě obrovsky vzrostla. A pozor, tam se stalo to, že já jsem na to podal žaloby, že to proběhlo protiprávně. Ten soud konstatoval, že celý ten proces byl komplot, protiprávní komplot, pravomocně mi dali za pravdu, že to je prostě něco, co je zavedeno v rozporu se zákony, v rozporu s českými, s hospodářskou soutěží a podobně. A ty peníze tam tím pádem musíte logicky prostě protiprávně.
A když jsme to spočetli, tak vlastně tím, že jsme v tom Přerově tu vodárnu ubránili, tak jsme vlastně pomohli těm lidem ušetřit v řádově těch 15 000 té tříčlenné rodině. Ale v celkovém součtu počtu odběratelů to dělá nějakých 650 milionů. Jo? A ty peníze ti lidi šetří dál, každý rok, každou situaci. A to je jedna úplně z nejzásadnějších informací, kterou ti lidi už dneska najdou na těch našich stránkách, kdy my máme tam nároční fond a potom máme pomáhání lidem, Náchod, Pardubice, Kroměříž, Přerov a případně i Zlín, protože teď se k tomu vrátím v tom Zlíně. A to je něco, co by lidi fakt měli vědět a uvědomit si, že má smysl se bránit té lumpárně, jednak se jde bránit a jednak má smysl se bránit, protože v okamžiku, kdy než byly rozsudky, tak cena v roce 2011 až 2015 vyrostla lidem až o 13 korun. V okamžiku, kdy jsem začal vyhrávat rozsudky, od roku 2016 do roku 2020, už vzrostla jenom o 4,40. Protože, a to vysvětlení je logické, proč? Jak to, že najednou je tam takový v úvozovkách nízký nárůst? A je to logické, protože v okamžiku, kdy ti lidi zjistili, co se děje, a já jsem začal zveřejňovat ty rozsudky a nadační fond zveřejnil celou tu kauzu a dokládal, kdo co spáchal, tak v tu chvíli hrozilo, že ti lidi, kteří se dostávali postupně k informacím, které VAK v životě nechtěl jako lidem říct, nikdy v žádné infokapavce jste se nedočetl, že něco bylo protiprávně zavedeno, tak najednou se museli domluvit, aby je lidi nevyházeli z radnice a začali tu cenu vody, a že růst ceny vody půjde pomaličku a snížili tomu koncernu zisk skoro o 50 milionů, 55 milionů. To znamená, zisková marže koncernu do té doby byla řádově průměru 80 milionů a potom, co jsem začal vyhrávat rozsudky, je 24 milionů. Jo? To znamená, je to 55 milionová úspora peněz, které by jinak kdyby to rostlo tím průměrem jako předtím, které by lidi platili a končili by v zahraničí. Protože měli klepáka u židle. Ano, přesně proto. A tady je ten fígl, o kterém jsme se bavili, co ti lidi jsou schopni jako kdyby prosadit v těch vodárnách, kteří oni pořád jdou tomu koncernu na ruku. To je evidentní, já to vidím na těch válných hromadách. Jo? No. Tak tenhle člověk, prostě, který to tam prosazoval, říká, bojujeme za lidi, snažíme se, snížili jsme růst ceny vody, už to jde jenom, zamrazili jsme cenu vody, pak jste zjistili, že ne. A potom, blížil se rok 2018 a volby, tak v roce 2018 dokonce cena vody o korunu klesla. To je absolutní výsměch, samozřejmě pozor, lidi to pochopili, ale nepochopili to úplně. Díky tomu, že klesla, tak samozřejmě stál primátor, bušil se do hrudi, jsem vybojoval korunu níž a korunu níž. Další rok zvedla se o 2 a další rok se zvedla o 3, to znamená, ti lidi to po volbách, kdy už prostě těm lidem jsou jim zase lidi ukradení, tak prostě se nic neděje. Ale pozor, přesto tady byl pozitivní vliv, protože většina lidí už pochopila, že ten, kdo jim tam velí, že prostě pro ně nepracuje, a už není primátor. A myslím si, že v tom regionu, v tomto případě, Adam, v tom, ano, a v tomto regionu STAN přišel, myslím, o 8 křesel na radnici. Jo? To znamená, ne, že by úplně vypadl, což je škoda, protože si myslím, že přesně toto by si lidi měli vyhledat, a k tomu se dostaneme, tam já mám návod pro lidi, jak zjistí, kdo jim tu vodu zaprodal a kdo to tam udržuje v chodu, tak v okamžiku, kdy toto lidi udělají, že ty darebáky prostě nepustí k tomu, aby spravovali veřejný majetek a dosadí tam lidi, kterých se předem zeptají, kdo to má mít v rukou a budete prosazovat vrácení vody, půjdete do žalob, půjdete do trestního oznámení, půjdete po odpovědnosti těch pachatelů a ten člověk jim řekne ano před volbami, tak ho zvolí. A ten, kdo řekne, víte, to je složité a my nic nemůžeme, nebo se nebude vyjadřovat, tak je nevolitelný. Je to prosté. Aniž si to uvědomujeme, díky informacím a díky tomu, že jsme schopni lidem navést, kde ty informace získají, nebo jim je dát, nebo jim pomoct, tak jsme v pozici, kdy dareváky můžeme z této pozice odstavit. A pozor, to není žádná revoluce nebo žádný komunistický systém nebo znárodňování. Úplně stejnou cestou šli v Německu, ve Francii. To znamená, když to šlo tam, bude to i u nás. Je to otázka přestat být ovce, mít informace a já si myslím, že nadační fond dělá opravdu hodně kvalitní práci konec konců z recenzí lidí a z ohlasu lidí a z toho růstu počtu lidí, kteří nás sledují a kteří nám i pomáhají a zjistují, že můžou pomáhat opravdu 50 koruna
jo, která vypadá jako že nic a oni se mi omlouvají, prosím vás, já nemám, my máme málo peněz, já vám můžu poslat jenom 50 korun. Já říkám, uvědomujete si, jakou sílu má těch 50 korun, když to udělá 1000 lidí? A je na právníka. Máme měsíční pokrytý náklad na právníka a my máme dobré právníky, když já vám to tady můžu rozsudky dokázat. Jo? A najednou zjistíte, že ti lidé už nejsou bezbraní, že pochopí, že nejsou bezbraní, že zaprvé cesta ven z toho existuje a takové ty machinace, o kterých se bavíme, kdy nějaký vykuk sníží cenu o 1 korunu, aby byl znovu zvolen a pak to lidem o 2 koruny zdraží a o 3 koruny zdraží a když přijde DPHčko, tak prostě uvažuje o tom, jak to obkecat. Já jsem kdysi vysvětloval Martinu Veselovskému, když se mě na to ptal, on říkal, vy máte na webu napsané, že hadi na radnici vždy najdou způsob, jak lidem zdůvodnit zdražení ceny vody. Já říkám, přesně tak to je. A myslím, že jsem vám to i v tomhletom rozhovoru popsal, jednak vy z toho Kladna nebo vy z tady toho Zlína. My se k tomu ještě vrátíme samozřejmě, protože mnoho lidí tady pošilhává na ten vznešený západ, jak to tam všechno dělají dobře, jak je to tam úplně úžasné. No tak pojďme postupovat s vodou, stejně tak, jako postupovali na tom západě, v té Francii, anebo v tom Německu. Pojďme postupovat úplně stejně, když tady je ten západ tím naším vzorem pro nějaké ty skupiny, které pořád operují s tím západem, jak se vlastně musíme přibližovat k tomu západu. Nicméně, ještě se vrátíme k těm výrokům o bolševicích, kteří chtějí vodu vrátit zpět do rukou měst. Zkusme si zmapovat ty osoby, které tohle tvrdí, protože o tom jsme se bavili možná ještě před vysíláním, že 20 let na České televizi vystupují v popředí pořád tytéž osoby, o kterých se neví, že než zasedli v městských vodárnách, tak působili přímo ve strukturách orgánů koncernu Veolie, pan Barák, pan Šverma a další a další a další. Jací to jsou vlastně lidé, kteří veřejnost balamutí tím, jak jsou koncerny hodné, přičemž všichni víme, že vytahují zisky z vody téměř bezpracně, jen díky vlastně přeprodeji té vody nám, co by koncovým spotřebitelům. Jací to jsou lidé vlastně? Dívejte, je to celkem prosté. Já jsem to už naznačil v některých rozhovorech s vámi v rámci různých diskuzí, to zdůrazňuju v podstatě ať veřejnoprávních médiích, nebo máme to na stránkách. Žádný koncern by se nedostal k tomu, že tu vodu ovládne a bude z toho sát zisky bez českých spolupachatelů a lidí, kteří mu šli na ruku, kteří zevnitř těch vodáren prostě kooperovali, vlastně to celé řídili, manipulovali s těmi zastupiteli a byli v situaci, kdy vlastně umožnili někdy dokonce přímo tomu koncernu sám za sebou tu smlouvu uzavřít. Vždycky to byli lidé, kteří seděli ve velkém městě nebo v těch největších 2-3 městech v orgánech toho města, v radě a v zastupitelstvu, dost často to byli primátorové nebo náměstci primátorů a současně seděli v těch městských vodárnách, to je jedna sorta lidí. Druhá, která v tom jede a pracuje pro koncerny. A druhá sorta lidí jsou lidé, kteří pracovali, jsou to vodaři, kteří pracovali v těch vodárnách a oni se tam nějakou formou v podstatě ujistili, že v okamžiku, kdy to zrealizují, tak se stanou managementem toho koncernu. To znamená, opět se bavíme, vždycky se bavíme o Češích, nebavíme se o nějakých Francouzích, Španělech, Japoncích, Němcích, Rakušanech. Tohleto v podstatě vždycky realizovali Češi. Pozor, jo, to si je třeba uvědomit. To znamená, tady je to o tom, že ti lidé podváděli, lhali, kooperovali, kolaborovali a jednali často protiprávně s plným vědomím toho, že z toho budou mít nějaký profit. Ten profit, prosím vás, nemusí být v tom, že dostal úplatek. Ten profit může být v tom, že dostal místo. Ten profit může být v tom, že jeho žena dostala místo, nebo že se vytvořilo místo někde v regionu, kde jeho manželka nastoupila a začala tam zastupovat pobočku, místní pobočku daného koncernu a tak dále. Jo? Nebo zaměstnali nějakou jeho dceru a tak dále. To znamená, ty profity jsou různé, jo? Ale tohle to na to velmi dobře odpovídá, jak toto funguje, ten dokument Voda vydělává, kdy Francouzi zdokumentovali, jak tyhle ty systémy fungují, kdy se kupují odboráři a tak dále. Jo? Ale podstatná věc, která s tím souvisí, je teďka to, co jste řekl. V okamžiku, kdy máme tady média, která by měla respektovat a chránit v podstatě tu demokracii tím, že zveřejňují informace, které jsou investigativní. My máme nadační fond v rámci webu Pravda o vodě, máme fakt dost věcí postavené na datové žurnalistice a na investigativní činnosti, protože to je gro, které tady chybí. V českých médiích se vodě věnuje
jednou za dva, za tři, za čtyři roky Reportéři ČT a Nedej se plus, to jsou dva investigativní pořady, které se snaží o tom hovořit. Ale když se podíváte na další média, tak zjistíte, že hustota rozhovoru, hustota opravdu skutečných informování a informování o tom, o čem jste mluvil, že pan Barák, který je bývalý předseda Sovaku, bývalý člen představenstva Veolie, Ondea, současně je členem představenstva VAKu Hradec Králové, současně seděl v představenstvu VAKu Kladno Mělník, které vyvádělo, v době, kdy se vyváděly smlouvy na Veolii protiprávním systémem, tak a dneska sedí ve VAKu a současně v Královéhradecké provozní. Z historie, kterou si jednoduše stáhnete z justice.cz, zjistíte, že to je člověk, který prostě je léta placen koncerny. Mi to nevadí, ať je placen koncerny, ale ať to kurník všichni ví. A když ten člověk začne někde něco otevírat a o něčem mluvit a argumentovat, tak všichni ví, že on to vlastně musí říct, protože je placen koncernem. To samé platí, já nevím, pro pana Jiránka v Kladně. Jo, to je primátor Kladna, který seděl v orgánech VAKu, seděl v orgánech města v době, kdy se to spouštělo. A pak seděl dokonce mezi, jak myslím, jako šéf právě toho sdružení měst a obcí a velmi propagoval provozní model. A teď těm lidem vysvětluje, a pozor, teďka léta sedí v dozorčí radě té provozní společnosti koncernu, samozřejmě asi ne zadarmo, a za druhé strany teď lidem vysvětluje, že jim neslevní vodu a že jim neslevní DPH, protože nemá na investice. Takže to je prostě třeba vědět a já si myslím, že když už, ať ti lidi vystupují v médiích a ať vystupují, když jsem viděl nedávno konferenci, právě tiskovou konferenci Brabce, tak jsem tam viděl pana Vlasáka za ním, pana Jiránka za ním. V tu chvíli mi bylo jasno, že pan Brabec už prostě není v pozici, kdy je schopen těm lobbystům se bránit. On dokonce s ním má vlastně v daných, on je má za sebou. To znamená, buď to, on to nemusí úplně všechno vědět, to je pravda, ale v dané chvíli, v okamžiku, kdy tito lidé, kteří jsou odpovědní za to, co se tady stalo, stojí za ministrem, tak nemůžeme do té doby, dokud budou na těch radnicích, tak nemůžeme čekat, že ten stát, a ten stát nedělá nic a ví o tom, protože ten ministr Vrabec se jasně vyjádřil, že souhlasí s tím, co jsme mu v rámci charty Voda 300 dali. Lidé se to můžou najít na stránkách pravdaovodě.cz/voda-300. Tak v tu chvíli, kdy zjistíte, co jsme jim dali, a ten ministr konstatoval, že to je přesně to, co si myslí i on, a že je to třeba řešit a nedělá nic, a už pozor, už je v situaci, kdy v té vládě, ano, vládne absolutně, že? Protože ČSSD tam je s minimálním bodem a hlavně v rámci koalice se furt o vodě mluví, v rámci volebního boje, nebo spíše lovu voličů, tak nedělají reálně pro nápravu v směrem k tomu, aby to převzali zpět nic. Takže tito lidé jsou v televizi, ať jde o pana Baráka, pana Vlasáka, pana Jiránka nebo pana Švermu a tak dále, prohlašovaní jako lidé, kteří vedou vodárenská sdružení, ředitel okresní vodárny a tak dále, ale předtím třeba byli předsedy představenstva koncernu Veolia, ale to se už na obrazovce nedoplňuje, protože by to vrhalo špatné světlo na tyto osoby. Myslíte, že to ti redaktoři dělají vědomně v České televizi a v dalších médiích, anebo dochází k cílenému zamlčování těchto skutečností, aby pak mohli dál balamutit českou veřejnost, jaká je to krása, když zisky z vody náleží zahraničním koncernům a že vracet vodu městům by chtěl jenom bolševik a takové ty další argumenty. Dívejte, tady je to o tom, že někteří ti lidi ví o tom všichni, protože na rovinu, když někdo něco takového odvysílá, tak nadační fond udělá to, že pošle informaci dané televizi, danému rádiu o tom, že je fajn, když tam napíšou, že to je předseda sdružení Sovaku, ale že by bylo taky fajn, aby bylo napsáno, že je to člověk, který seděl ve VAKu Hradec Králové v představenstvu a v podstatě realizoval něco, co znamenalo stop dotacím a znamená, já nevím, 105 nebo 108 korun pro lidi v ceně vodného stočného a to znamená, a prostě teď v tuto chvíli sedí jako předseda vodárenského sdružení, který ovládají koncerny. Jo? Takže proč to tam není řečeno? A ti novináři na to někdy reagují a reagují velmi smutně z pohledu nás a stavu demokracie v České republice. Někdy řeknou, my to nevíme, a to nevím, jestli to neví, a někdy řeknou, my to víme, ale my to nemůžeme říct. A nebo my máme zakázáno to říct dokonce. Jo? To znamená, jako jednou je to tak jako pozitivně, že si tam přečtu jenom titulek a,
a ne, už to nerozebírají a podruhé, když už tam začnou psát něco dalšího, tak jim to dokonce někdo zakáže. Tak to je tedy zajímavé, opravdu. Takže ti to všimněte si, já, my jsme ano. na tohleto spolu už se jednou bavili, já jsem měl k tomu i článek. Podívejte se třeba na Hospodářské noviny. Já si myslím, že všichni chápeme, že voda je strategická surovina pro celý stát. Nejenom, prosím vás, pro vodárenské odvětví a pro občany, ale prostě pro každé odvětví. A podívejte se do Hospodářských novin za posledních 20 let, kolik vyšlo článků, které se věnují, kolik vyšlo vůbec článků o tom, že jsou nějaké rozsudky, které, že jsme vyhráli ústavní soudy. Jo, vyšly tři nějaké články o severomoravských vodovodech a o pražských vodovodech během 20 let. To jsou Hospodářské noviny. To je jako kdyby strategická surovina a její stav rozebíraný Hospodářskými novinami. Já si nemyslím, že v Hospodářských novinách jsou novináři, kteří tomu nerozumí. Já si myslím, že tomu rozumí, ale myslím si, že tam není zájem o tom psát. Ne z těch, ze strany těch novinářů, ale ze strany těch novin. To je ten problém. A to samé samozřejmě platí i pro televize. Když se podíváte na Novu a na Primu, já vím, že jsou to komerční televize, ale to je bomba, kdyby o tomhle tom mohli, jako, jo, na tom by si mohli dělat sledovanost na všechno a přesto se o tom nemluví. Já si myslím, že tam je to dané koncernový vlastník jeden druhý, prostě nebudeme se do toho moc motat. Jasně. Ale veřejnoprávní televize, Česká televize, ta by o vodě měla informovat a nejenom o tom, že je sucho a že se někde udělal mokřad, ale o tom, jak se ta voda, přesně o tom, o čem se bavíme spolu. Jo. Proto já jsem velmi rád, že jo, když mě někdo napadá, jako vy děláte rozhovory, já nevím, že píšete článek v Parlamentních listech, vy děláte rozhovory ve Svobodném vysíláči, vy píšete v Šifře, já nevím a podobně, říkám ano, podívejte se na obsah, zkontrolujte si obsah, poslechněte si, na co se ptali ti reportéři a jestli vám to nedává logiku a smysl, aby se toto lidi dozvěděli, tak pak se bavme o tom, co je špatně. Ale jestli se to má k lidem dostat ty informace, tak tohle je jediná cesta, protože bez informovaných lidí, informovaných lidí nelze manipulovat a bez informovaných lidí to nelze napravit. Takže díky bohu za to, že existujete například vy. Abychom zahájili teda rekapitulaci našeho rozhovoru, protože už budeme pomalu končit, ale tito lidé třeba prohlásí, o kterých jsme se bavili, že my jsme zvýšili cenu vody a to snížení z 15 na 10% v rámci snížené sazby DPH, které bude platné od 1. května tohoto roku, tak neprovedeme, protože tím získáme zdroje na opravu infrastruktury, ale ty zdroje získali právě tím zvýšením cen vody už teď, kdežto oni takhle lžou, že ty zdroje získají až od května 2020 snížením sazby DPH za vodu z 15 na 10%. A mnoho lidí tohle nepochopí, tohle sežere, tohle zbaští. Přejde to apaticky, to vyslechne, protože nerozumí tomu, že ten člověk sedí v městské vodárně, ale zároveň je jako zaměstnancem na výplatní páse Veolie, nebo jim byl třeba v minulosti. Koncem tohoto pořadu ještě zmiňme, zrekapitulujme ten Zlín, o kterém jsme se bavili, protože tady politici a osoby instalované těmito politiky do zlínské vodárny schvalovali koncernům zisky v řádu 80 milionů korun ročně a městské vodárny 6 až 10 milionů ročně. A následně jste tady tedy vyhráli ty rozsudky, žaloby v minulých letech, vyhráli jste ústavní soudy a tito lidé instalovaní politiky do městské vodárny Zlín, kteří zároveň pracují pro koncerny Veolie, tak ti politici na jednou zjistili, že jsou v ohrožení, báli se zveřejňování rozsudků, které se jich týkaly, no a najednou se báli, že je lidé vykopnou z těch radnic. A co se dělo v roce 2018, jsme si řekli před komunálními volbami. Takže oni nejprve jako volební marketingový trik snížili cenu vody o korunu v roce 2018, zatímco v roce 2019 jí zvýšili o 2 koruny a v roce 2020 v tomto roce dokonce o 3 koruny zvýšili vodu za kubík. To dělali v koordinaci s daným koncernem, po dohodě s koncernem, prosím pěkně. Takže to je neuvěřitelné, jak mají vlastně politici vliv na cenotvorbu za vodu, kdy i když městskou vodárnu řídí zahraniční koncern prostřednictvím těch lidí, které si do městské vodárny dosadili, tak i tak dokáží ti politici určovat cenu za vodu, jenom aby se tam ten zahraniční koncern udržel a jenom aby je lidé z toho magistrátu a z té radnice nevykopali. To si musíme uvědomit, že nesmíme ty lidi volit ani ve volbách, protože si musíme uvědomit, že nějaké snížení ceny vody o kačku za kubík je volební marketingový trik a příští rok jí o to více zdraží, o co více jí krátkodobě zlevnili v rok konání voleb. Ale poslední otázka, kterou vám položíme. Jak si může každý z nás zjistit tam, kde bydlí, tam, kde žije, tam, kde platí za tu vodu,
Jaký konkrétní gauner má tohle na svědomí? Jaký konkrétní darebáci instalovali osoby do městské vodárny, které zároveň jsou zaměstnanci zahraničního koncernu? Takže jako trojiští koně pro tento koncern pracují a zároveň sedí v té městské vodárně. Takže sedí vlastně jakoby na dvou židlích. Je to možné nějak zjistit, jaké konkrétní osoby jmenovitě to v tom daném regionu dopustili? Prostě konkrétní jména, kdo stojí za instalací cizinců k české vodě? Samozřejmě jsem moc rád, že se na to ptáte, a pozor, jsem moc rád, že stále více lidí se na to ptá. A to nás dovedlo k tomu, že jsme připravili jednoduchý návod pro lidi, aby krok za krokem prostě se dobrali k odpovědi na tu vaši otázku s konkrétními jmény. Jo? Protože o tom to je. Protože pak už vím, koho nevolit, koho volit. Můžu se zeptat politické strany, když tam něco vyhlašuje, jak jste se vypořádali s vlastním kolaborantem, který to tady způsobil, vedli jste ho k odpovědnosti, kolik zaplatil a tak dále. Jo? A je zpracován soubor jako název článku na našem blogu, který máme, konkrétní jména, jak dát dohromady, kdo stojí za instalaci cizinců v české vodě, neboli kdo je za to odpovědný. Najdete to na stránkách pravdaovodě.cz/novinky. Konkrétní jména, konkrétní pomlčka jména, pomlčka kdo, pomlčka je, pomlčka odpovědný. Jo? Já vám to pošlu do mailu, můžete to potom dát třeba na YouTube, aby lidé věděli přesně, dobře, jak to najdou. A ta logika je celkem prostá. Struktura těch vodáren byla jednoduchá. Ovládali ji z 90% města a obce a vždycky tu vodárnu v podstatě ovládali 2-3 největší města z hlediska majority. Tito lidé, kteří seděli v těch velkých městech, těchto 2-3, seděli současně a zastupovali lidi i ve vodárně, v orgánech té vodárny. To znamená, když se podíváte v daném roce, nebo rok předtím a v daném roce, kdy se uzavírala smlouva s tím koncernem o nějakém provozování, kdo seděl v těch radách a v těch zastupitelstvech v rolích primátorů, zástupců primátorů nebo nějakých náměstků a současně seděl v orgánu té městské vodárny, tak máte jména lidí, kteří jsou odpovědní za to, že ty smlouvy byly uzavřená, protože vždycky ty smlouvy musel někdo předložit zastupitelům, musel je obhajovat, musel je prosazovat, jak na zastupitelstvu velkého města, když rozhodlo velké město, malé obce potom rezignovali, protože věděli, že s počtem už nemají šanci nic zvrátit, ale tito lidé z těch velkých měst jsou za to zodpovědní. A potom je druhý pohled, podívejte se do orgánu těch koncernových fabrik. V okamžiku si najedete na justice.cz, napíšete jméno provozní společnosti, která vám prodává vodu a podíváte se do orgánu té společnosti, výpis obchodního rejstříku, kdo sedí nebo seděl v představenstvu, dozorčí radě, tak opět získáte další jména a když si je potom vyfiltrujete s tím, co jste předtím udělali v rámci zastupitelstva a najdete ty lidi sedět v těch orgánech těch koncernových fabrik, tak v tu chvíli už víte, kdo je úplně největší darebák. Protože ten tam je úplně jasné. Je zajímavé, že ti lidé vlastně už dokonce ani v politice nepůsobí a ještě pořád sedí v orgánech těch koncernových fabrik. Jo? To znamená, že to byla trafika, nebo že to je trafika, si myslím, já můj názor je, že to je trafika, že to je forma odměňování těchto lidí. Nemusíte se mnou souhlasit, ale já si myslím, že vy se mnou souhlasit budete a občané této republiky z 90%, z 99%, ze 101% věřím, že se mnou budou souhlasit. Pokud je potkáme někde v hospodě, tak si s nimi můžeme docela jasně promluvit. Ano, prosím vás, to je výhoda toho, že v okamžiku, kdy máte, prosím vás, jedna věc, uvědomme si, že jakýkoliv politik, to říkal hezky Karel Kryl, politikovi se nevěří, politik se kontroluje. To znamená, jestliže ta voda bude v rukou jenom politiku, taky to nebude úplně optimální, protože vždycky tam bude nějaká míra korupce, nějakého osobního prospěchu, ale pořád můžete toho starostu chytit prostě někde v hospodě nebo toho šéfa té vodárny, který tam bydlí kolem vás, tak ho prostě někde potkáváte, ten člověk tam bydlí, má tam vlastní rodinu. Žijou ve vzduchoprázdnu. A pohybuje se kolem vás. A můžete ho, dejme tomu, ve volbách vyměnit, nebo vyměníte starostu a on vymění někoho ve vedení vodárny. V případě, kdy to je koncern, tak toho majitele nebo toho, kdo to celé organizuje, kdo dává příkazy, v životě neuvidíte. Ten tady v republice není. Ten prostě řekne, ten se podívá, kolik potřebuje vyplatit peněz a řekne tomu managementu, který tady funguje, jestli chceš prémie a chceš zůstat na pozici generálního ředitele koncernu, tak musíš zajistit tolik a tolik zdrojů. A jeho vůbec nezajímá, kde si ty peníze veme. Jo. To znamená, to je jeden ze základních pohledů, které si musíme uvědomit. Koncerny na nás přišli vydělat. A prostě pokud jim to umožníme a nebudeme se bránit, tak vydělají.
A druhý moment, když se bráníme, tak evidentně se bránit můžeme úspěšně. Funguje to, lidi platí míň, IT se investuje do trubek. To znamená, já v tomto případě říkám, přestaňme být ovce a začněme, spojme se. Protože jako jednotlivci nemají ti lidé šanci, ale to je třeba důvod, proč jsem zakladal nadační fond, který sdružuje ty lidi, kteří prostě sami o sobě nemají šanci něco napravit. Jo? A sám o sobě ten člověk se bojí vlastně i tomu postavit, jo? To, co se děje. Ale pokud se spojíme, tak můžeme prosadit to, aby se řešilo sucho, obnova trubek, čistota vody a nedělal se z vody kšeft. Jo? Protože v okamžiku, kdy se spojí po drobném, v drobné pomoci, a to může být sdílení, to nemusí být jenom o financí, to může být prostě o informování, o sehánění informací, dávání důkazů a dokládání důkazů, tak prostě tím zaprvé fakta, informace ruší možnost manipulace, rozsudky dokládají, kdo je darebák, a rozsudky dokládají, že to jde převzít zpět. A v okamžiku, kdy se i složíme dohromady na to, že jdeme do žalob, které mají nám to vrátit, nebo do trestního oznámení, které mají ty darebáky přivést k odpovědnosti, tak proč bychom se nebránili? Ježíšmarja, tak jenom hlupák stojí a platí a nic nedělá, že? Takže tohle je věc, kterou úplně podobným postupem, kdy se pár lidí, kteří se zorientovali, začalo bránit, pak se přidali lidi, tak přesně takhle to šlo v té Francii. A když to funguje tam, a pozor, když to vidím, že jsme schopni na důkazy, a lidi to vidí, že jsme na konkrétních regionech schopni, že existují i rozumní politici, kteří nás brání, kteří brání ty lidi, ty vodárny, Přerov, jo, starostové, Sedláček, Dvořáček, Sedláček, Hebnarová, jediný, kdo tam prostě šel někomu na ruky, tak to byl pan Malý, jo? ale najdete tři starosty z různých politických stran, z ČSSD, z ODS, jo? kteří, jo, a já vždycky říkám, že odpovědní za to jsou ČSSD, ODS, a já, s těma lidma jsme tu vodárnu bránili, jo? Takže to není, to je o lidech, to nikdy není jenom o straně nebo něčem takovém. Otázka je, že samozřejmě, co převažuje. Když převažuje lumpárna, tak je třeba říct, převažuje lumpárna, protože dokud se ti lidi tam drží ve vedení těch stran, tak nemáme šanci, ani kdyby slibovali hory doly, tak stejně nic pro lidi neudělají. Jo. Tady jasně vidíme, že má cenu a má smysl se bránit, protože existují způsoby, jak se bránit. Existují také rozumní politici, se kterými se můžeme bránit, a když se my lidé spojíme a tlačíme na ty naše regionální nebo komunální politiky, tak třeba i v tom Zlíně byli politici donuceni snížit zisky Veolii z 80 na 20 milionů zhruba, protože je to ohrožovalo u voleb. Takže vyvíjeme permanentní nátlak na komunální politiky, tlačme je ke konkrétním vyjádřením, kdo určuje cenu vody a proč je cena vody taková a taková. Ptejme se třeba i e-maily, protože oni dostanou klepáka, že tohle před námi neutají, a si jich vyhřáté trafiky je vykopneme a budou muset začít makat. Takže ať makají za nás. V dnešním pořadu jsme si tady povídali o extrémním zdražování vody v České republice od roku 2020, to znamená od tohoto roku. Vysvětlili jsme si důvody, proč k tomu zdražení došlo, kdo vodu zdražuje, kdo určuje cenu vody. Uvedli jsme si i způsob, jak zjistit, jací gauneři instalovali osoby do městské vodárny, které zároveň jsou zaměstnanci zahraničního koncernu, anebo jimi byli, a zároveň jsme si také ukázali, jak se z toho dá vyjít, že je z toho cesta ven. Takže to by bylo všechno k dnešnímu pořadu. Já poděkuji makroekonomovi inženýru Radku Novotnému, zakladateli nadačního fondu Pravdu o vodě, že nás informoval o dalších novinkách, které se odehrávají od roku 2020 a které nás teprve čekají a na které se můžeme v úzovkách těšit. Radku, já vám děkuji a budu se těšit na někdy příště. No, taky děkuji za to, že té vodě věnujete už nějak, řekl bych, systematicky pozornost. A hlavně, že ty informace těm lidem šíříte. A hlavně chci poděkovat lidem, kteří se prostě rozhodnou se tou vodou zabývat, že ji přestali brát jako samozřejmost. A věřím tomu, že když zjistí, že si to ověří, to já vždycky říkám, prosím vás, co si říkáme, ověřujte, ani my nejsme, že bychom neudělali někde chybu nebo něco takového, samozřejmě, ale gro máme jasně daný, postavený na datech, na faktech, a v tu chvíli, kdy lidé zjistí, že v tom množství, kolik nás je, tak prostě není důvod, aby nám tady, já si dokonce myslím, že to není ani 30 lidí, kteří o nás rozhodujou, jo? Že 300 politiků, z toho bude 30 lidí velkých gaunerů, 30 lidí slušných, a ten zbytek o tom prostě velmi málo ví, a hlavně na ně není vytvořen tlak, aby ty informace si dál zjišťovali. Tak ho vytvořme a pojďme to napravit.
Hovoří inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Ještě jednou. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte také na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio Tapin Radio. A tady se prosím přihlašte k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali jakékoliv premiéry, které pro vás chystáme ve vysílání Svobodného vysílače. To by bylo všechno od mikrofonu vás zdraví Vítek. Věřím, že jsme vám přinesli spoustu nových informací a motivovali jsme vás třeba k tomu, abyste si další informace začali zjišťovat, protože právě od toho tady jsme. Hezký večer a příjemný poslech, těším se na vás příště. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.